Dobrý den, vítám vás u dnešního výtvarného videa, kde se budeme věnovat kresbě uhlem. Uhel je krásná technika, se kterou lze dosáhnout velmi výrazné a osobité kresby. A pokud víte, jak na to, je to také velmi rychlá technika. A vzhledem k tomu, že je léto, mohli byste o prázdninách uhel použít také pro kresbu v přírodě. A my si na dnešní lekci ukážeme, jak nakreslit tradiční dům se sedlovou střechou, což je právě vhodný námět pro kresbu v plenéru. Mé jméno je Kateřina Chvílová a spolu s kolegy z týmu výtvarnávýuka.cz a festat.cz pořádáme kurzy kresby a malby a také připravujeme studenty k výtvarným talentovým zkouškám. Nejprve si schematicky ukážeme, jak nakreslit takový dům a jak jej vystínovat tuškou. Schválně si zvolíme tu nejjednodušší polohu, ve které nám přední stěna toho domu se zobrazí jako čtverec nebo jako obdélník, nad kterým je štít střechy a ty boční stěny nám ubíhají do pomyslného úběžníku. My si ten dům budeme kreslit citem, odhadem, ale je potřeba vidět, že tady funguje perspektiva a je to o něco celé složitější, ale nám jde o to dostat se ke kresbě uhlem, říct si také tři nejčastější zádrhele při kresbě uhlem a jak se jim vyhnout. My jsme si ten dům nakreslili tak, jak bychom ho opravdu mohli vidět, pokud bychom stáli na rovném terénu před tím domem. A pokud by nám šlo světlo takto zleva, tak ta přední stěna i s tím štítem by byly nejsvětlejší, ta sedlová střecha by byla v polostínu, já to jenom schematicky naznačím, a tady ta boční stěna by byla nejtmavší v největším stínu. Takže třeba takto principiálně funguje náš dům, klasický tradiční dům, se kterým se můžeme běžně setkat venku v přírodě, a takovýmto způsobem se objemově rozdělí jednotlivé plochy na světlo, polostín a stín. Vy vidíte, že já tady mám různé uhly, mám tady dokonce i rudky. Rudka je taková hnědá, tuhá, může být v různých odstínech. Mám tady i různé uhly. Jeden z uhlů je takovýto přírodní, který je o něco světlejší. Jiný typ uhlu je umělý, který je takový tmavší. Já budu používat ten tmavší, aby to bylo výraznější, abyste to lépe viděli. Existují také uhly ve dřevě, které mají tu výhodu, že se s nimi pracuje opravdu velmi podobně jako s tuškou, nebo si můžete pořídit takovýto krajon, do kterého se tuhy vkládají a umožní vám to potom pracovat přesněji a lépe se strefovat s tím uhlem na místo, kam potřebujete. Velká výhoda toho uhlu je, že se s ním pracuje podobně jako s tuškou, takže jakmile s tuškou umíme, máme velkou výhodu a náskok. Já budu ale pracovat s takovýmto úlomkem, a to jednak proto, že možná vy doma nemáte ten krajon, tak ať vidíte, že to není úplně o těch pomůckách, ale také proto, že s tím uhlem se kromě té klasické kresebné metody dá pracovat také na plocho, a je to takový tip, který vám pomůže do kresby dostat jiný charakter a zároveň vám umožní kreslit rychleji. A my si tento tip na konci dnešní lekce ukážeme, takže nebojte, všechno si vysvětlíme. Uhel se dá také rozmazávat, ale my to dělat nebudeme a já vám to ani nedoporučuji ze začátku, protože má potom ta kresba tendenci vypadat upatlaně, ušpiněně a tak utahaně. Takže my to dělat nebudeme. A nyní už se pustíme do kresby uhlem samotným. Já si vezmu ten umělý uhel a ze všeho nejdřív si slabounce předkreslíme
ten náš dům v podstatě velmi podobně, jako jsme to dělali před chvíli tuškou, moc na tu kresbu. Netlačte. Takže přední stěna se nám jeví jako čtverec nebo obdélník se sedlovou střechou a ty boční stěny už nám ubíhají do úběžníku. Máme dům v jednoubíjníkové perspektivě. Tak. Můžeme si naznačit i přesahy střech, dodat tomu trošičku nějaký detail. Takže vidíme, že ten začátek je velmi podobný jako u kresby tuškou a nyní už začneme stínovat. Začneme od té nejtmavší stěny, což je tady ta pravá stěna. A klasickým stínováním, alespoň ze začátku, to znamená pod úhlem 45 stupňů, takzvané da Vinciho stínování, prostínujeme celou tu stěnu. Takto si nejprve rozdělíme ten dům na jednotlivé plochy a teprve v další fázi budeme přidávat dynamiku a také spravovat detaily a dávat tomu takovou živost. Takže pod úhlem 45 stupňů u kraje si můžeme pomoct jiným směrem. Máme tu nejtmavší plochu, úplně stejně si uděláme tu plochu v polostínu. Ta přední stěna je nejsvětlejší, takže tam se snažíme úplně odlehčit ruku, téměř na to netlačit a velmi slabonce. Nemusíme tu stěnu celou prostínovat. Třeba jenom takto na kraji, protože já vám za chviličku ukážu ten speciální tip, jak se dá také s uhlem pracovat a velmi nám to tu kresbu oživí. Takže takto máme tu kresbu základně rozdělenou a už se dostáváme k problémům nebo k zádrhelům a my si dáme tři rady, jak pracovat, abychom se těm klasickým zádrhelům vyhli. Takže první věc, které jste si možná všimli, už pokud kreslíte se mnou, je ta, že ten úhel se nedá úplně vygumovat. Pokud někde uděláte chybu, dá se, pokud je ten úhel nanesený lehonce, dá se ugumovat, ale musíme pracovat plastickou gumou. Pokročilí kreslíři také tu gumu používají jako výtvarný prostředek, ale ze začátku bych se tomu spíše vyhnula a je lepší se snažit kreslit tak, abyste gumu nepotřebovali. Takže za prvé myslet na to, že chyby se nedají zcela vygumovat gumou. Druhá věc, která s tím souvisí, je, že ten pastel se maže. Takže pokud byste kreslili tak, že byste rukou tahali po papíře, tak se vám, podívejte, okamžitě ušpiní. Proto mějte po ruce hadřík a neustále si to utírejte, případně si choďte umývat ruku, ale úplně správně byste tu ruku měli mít nad zvedlou. Já vím, že vy to nevidíte pravděpodobně na té kameře, ale já mám tu ruku pár centimetrů nad papírem a nedotýkám se rukou papíru. Takže druhá rada, pozor na špinění, musíte mít neustále čistou ruku, nejlépe nad zvedlou nad papírem. Třetí rada pro práci s uhlem je pozor na bílá místa, která vynecháváme. Takže pokud někde chceme, aby zůstal bílý papír, nesmíme si ho zakreslit tím uhlem, protože už to nepročistíme. Můžeme si samozřejmě pomoct plastickou gumou, ale my už jsme si řekli, že to úplně nejde. Existuje také taková bílá křída v tuze, se kterou se dá lehce upravit některá místa, ale vždycky je lepší počítat s tím, že tam, kde chceme nechat bílou, vynecháme papír. Takže třetí rada, vynecháváme bílá místa.
A teď už si ukážeme ten náš speciální trik, abychom tuto stěnu také pojednali tím úhlem, ale zároveň nám zůstala světla, můžeme si ten úhel položit a úplně jemňonce tak to naplocho si tu přední stěnu pracovat. Myslíme na to, že má být světla, takže moc netlačíme. A vidíte, jak ten úhel může být rychlá technika. Zároveň vidíme, že potřebujeme do toho domu dostat ještě další stíny, dostat do něj dynamiku, přitmavit. Tam, kde by měl být tmavší, takže například tady pod tou střechou. Přitmavíme tu naši střechu samotnou a pokusíme se ji zpracovat tak, aby v ní nebyly ty takzvané díry, ty mezery v té kresbě. Můžeme si pomoct u kraje změnou směru šrafování. A výrazně přidám dynamiku, to znamená přitmavím dům v té zadní části. A také pod střechou, abychom tam vytvořili dojem toho přesahu. Aby se vám s uhlem dobře pracovalo, musíte ho mít ostrouhaný, což se dělá nožíkem odlamovacím, nedělá se to strouhátkem. Ale nožíkem můžete i nůžkami. A vidíte, jak je u úhlu důležitá dynamika, jak je potřeba nebát se přitmavit ty nejtmavší místa a naopak nechat bílá ty místa, která mají být nejsvětlejší, což je tato stěna, případně tady ta čelní, čelo té střechy, jakoby. A na závěr, aby dům takto nelevitoval na našem papíře, naznačíme také okolní terén, takže někde si ho ukončíme a můžeme opět využít ten náš úhel na plocho. Velmi si tím usnadníme práci, ale pozor, i tady je potřeba pracovat s dynamikou, to znamená někde přitmavíme, někde odlehčíme. A dokonce tou kresbou na plocho můžeme naznačit i nějakou vegetaci, nějaké rostliny. Velmi odlehčeně a malířsky. A vy sami vidíte, za jak krátkou dobu jsme nakreslili takovýto tradiční domek, se kterým se můžeme potkat v české krajině. Ukázali jsme si práci s uhlem, klasické stínování, ale také speciální typ, a to je práce na plocho uhlem. Nezapomeňte také na ty tři rady, aby se vám nestaly klasické chyby u uhlu. A já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dole pod videem kliknout na odběr a následně také na zvoneček, který vás upozorní na každé naše nové video. Zároveň se s námi můžete spojit na sociálních sítích, na Facebooku i na Instagramu. Nás najdete pod jménem Výtvarná výuka a zde můžete vidět galerii našich žáků, ať už žáků volné výtvarky, anebo studentů, kteří se připravují na talentové zkoušky. Tak já doufám, že vás technika nadchla, že jste si ji spolu se mnou vyzkoušeli, nebo že si ji vyzkoušíte například venku v plenéru. Plenér je vlastně kresba v přírodě a je to krásná disciplína,
které se budeme toto léto věnovat více do hloubky v následujících videích, takže já se budu moc těšit opět na setkání. Mějte se krásně.